Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Od mikrofonu vás zdraví Soňa Zikmundová. Krásný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme pátek 15.3.2019 a vy posloucháte bleskové zprávy, které v první části budou samozřejmě z pera Terezy Spencerové a mají název Svět při páteční ranní kávičce Terezy Spencerové a neb informační doplněk k hlavnímu proudu. Evropský parlament formálně vyzval k ukončení přístupových rozhovorů s Tureckem. Mezitím ale Evropská unie letos Turecku přepošle přes 2,2 miliardy eur určených formálně pro syrské uprchlíky a v dalších dvou letech ještě po 560 milionech. Mussolini, než následoval Hitlera a vyhlásil válku celému světu, než začal prosazovat rasové zákony, udělal pozitivní věci při budování infrastruktury v naší zemi. Z hlediska konkrétních faktů nelze říci, že by ničeho nedosáhl, aneb šéf Evropského parlamentu Ital Tajani. Prokurátor Andrew Weissman, považovaný za zlého muže Muellerova týmu vyšetřujícího Trumpovi ruské stopy, odchází a vrací se k soukromé praxi. Další potvrzení, že žádná ruská stopa neexistuje. Rusko a Turecko pracují na koordinačním centru, z něhož by společně řídili postup proti džihádu v Sýrii. Podle dostupných zpráv jsou i nynější ruské a syrské nálety proti džihadistům v Idlíbu na severozápadě Sýrie prováděny se souhlasem Turecka. Ankara měkne. Syrská vláda po odsloužení povinné vojny omilostnila celkem 40 tisíc mužů, kteří bojovali v řadách džihádu. Amnestii dostalo i 6 tisíc žen z oblastí, které byly pod kontrolou džihádu. USA mezitím vyčlenili 5 milionů dolarů pro bílé přilby, které dnes už v Sýrii působí jen po boku Al-Kaidy v Idlíbu. Syrští Kurdové z uvozovkách amerických SDF obnovili prodej syrské ropy z nalezišť na východě země syrské vládě. Damašek tím chce zmírnit důsledky západních sankcí, i když nákup vlastní ropy nejspíš nějak nezvyšuje jeho chuť mluvit s Kurdy o nějaké autonomii. Úřadující americký ministr obrany Shannon popírá, že by USA měly v plánu žádat po zemích, v nichž mají své vojenské základny, krýt 100% nákladů a přidat ještě 50% navíc. USA prý ale v vozovkách nevedou charitu a každý stát si zaplatí spravedlivý podíl, ujišťuje. Čili nepřesná byla jen čísla, která se objevila v médiích, nikoli idea samotná. Maďarský Orbán prý rozesílá omluvné dopisy unijním politikům, aby jeho Fidesz nevyhazovali z europarlamentní lidovecké frakce, tvrdí Reuters. Některým prý ale jeho omluvy za kritiku bruselských nebo Séreše nestačí. USA obvinili své spojence z NATO, Turky, ze zabíjení civilistů v syrsko-kurdském Afinu
a mlčí k Saudům, kteří zabíjejí civilisty v Jemenu a bombardují hlava nehlava i své spojence. Na dárcovské konferenci v Bruselu přátelé Sýrie slíbili Sýrii půjčky ve výši přes 20 miliard dolarů. Schválně, kolik euro nakonec doteče až do sankcemi svázané Sýrie. Snahy Google prosadit se na čínském trhu nepřímo pomáhají čínské armádě. Stěžuje si bez bližších podrobností náčelník amerického generálního štábu generál Dan Ford. Někteří členové NATO mezitím berou vážně rizika plynoucí z 5G sítí čínského Huawei, konstatuje šéf aliance Stoltenberg s tím, že NATO nyní celou situaci vyhodnocuje. Pokračující mírové rozhovory USA s Talibanem znervozňují vládu v Kábulu, která cítí, že už nemůže brát americkou podporu jako axiom. Kábulští tak už nyní mají amerického zvláštního vyslance za amerického místodržícího. Náladu v Kábulu nezvedl nejspíš ani americký nálet, který v uvozovkách omylem a v rámci sebeobrany zamířil na základnu vládních jednotek. Zahynulo při něm nejméně 6 vládních vojáků. Z Gazy byly odpáleny 2 rakety na Tel Aviv. Jednu z nich izraelská obrana zničila. V odvetě Izrael podnikl nálety na zablokované pásmo Gazy. Hamás, který v Gaze vládne, pohrozil, že podnikne přísné kroky proti komukoli, kdo rakety na Tel Aviv odpálil, neb se tak stalo mimo národní konsenzus. Hamás bude pomáhat Izraeli. Fascinující. Mimochodem, generál Dan Ford odmítá princip, podle něhož by USA nepoužili jaderné zbraně jako první, neboť taková politika prý nepříteli velmi usnadňuje rozhodování. Prý existují situace, pro něž si prezident musí ponechat právo jaderného úderu, neuvedl však, jaké to jsou. Ruští obhájci lidských práv ze skupiny ONK přestali dostávat dopisy od vězňů, protože nemají stálou adresu a vlastní prostory a pošta jim je odmítá vydávat, protože nemají oficiální bumážku. Všichni američtí diplomaté už odjeli z Venezuely, jako by nestačilo, že dál prakticky nefunguje elektřina, do vodovodního systému pronikla ropa a tak z kohoutků teče kontaminovaná černá voda nebo zředěná ropa, chcete-li. Silná bouře v kanálu La Manche poškodila ruské protiraketové systémy S-400 během jejich přepravy do Číny a byly přitom špatně pojištěny, respektive jedna baterie byla, další 2 na té samé palubě nikoli. Rusko počítá ztráty, neboť dostalo jen žádná celá 0,15% z pojistné částky. YouTube bez bližších vysvětlení v uvozovkách dočasně zablokoval a už zase spustil kanál lídra ukrajinského prezidentského ratingu Vladimíra Zelenského. Francie je pobouřená. Annegret Kramp-Karrenbauerová, nástupkyně Angely Merkelové v čele německé vládní CDU, má za to, že pendlování unijních politiků a úředníků mezi Bruselem a Štrasburkem je anachronismus a zbytečné mrhání penězi.
Úřad izraelského hlavního rabína požaduje, aby všichni občané původem z bývalého Sovětského svazu, kteří v Izraeli hodlají uzavřít sňatek, a taky jejich příbuzní, testem DNA prokázali svůj židovský původ. V Rusku povolí pěstování rostlin, z nichž lze vyrábět opiáty. Smyslem je zajistit produkci léků proti bolesti v časech západních sankcí. Od října 2017 do současnosti je po celém světě registrováno 23 poruch letounů Boeing 737 MAX. Rušením objednávek na nové letouny může koncern přijít o 600 miliard dolarů. Tož tak od Terezy Spencerové, a my se podíváme na další zprávy. Tentokrát to budou zprávy od Boženky Weitingerové. Zprávy, na které čekáme, jsou ze 14.3.2019, tedy ze čtvrtka z večerních hodin. Francouzský poslanec neočekávaně odpověděl na otázku o okupačním vojsku na Krymu. Na poloostrově je podstatně méně vojáků než v Paříži, prohlásil kandidát pro volby do Evropského parlamentu Thierry Mariani. Bez brzd obrněný transportér naboural do automobilu vojenské inspekce. Zástupci armády odmítli incident komentovat. V nejvyšší radě označili zákon o státním jazyku za likvidační pro ostatní jazyky. Ukrajinský parlament 28. února přikročil k projednávání zákona o státním jazyku ve druhém čtení. Konstantinopol může opět padnout, tentokrát kvůli Ukrajině. Konstantinopolská církev by měla už začít odvolávat svého patriarchu, pokud si chce udržet prvenství mezi rovnými. Voliň takové věci neodpouští. V Lucku byl vyvěšen obrovský transparent na stěně 16-podlažního domu. Ruské letectvo odvrátilo útok na základnu Hmeimin tím, že uskutečnili vysoce přesný cílený nálet na ozbrojence. Francie se otřásá, vláda schválila tvrdý zákon proti žlutým vestám. Podle slov politiků je zpřísnění namířeno výhradně na odvrácení výtržností během protestních akcí. Studená válka 2.0. Rusko usvědčilo Spojené státy z drzých manipulací s raketovými zprávami. Washington záměrně falšoval informace ve zprávách podle smlouvy o strategických útočných zbraních START 3. Fašistickou Litvu zachvátila vlna obludných politických represí. Etnokratickou Litvu v poslední době ovládla vlna nehezkých politických represí. Informuje o tom Benes Ojo, aktivní účastník krymských událostí a bojů v Donbasu. Vězněni jsou například antifašista Algirdas Paleckis nebo 71-letý ruský historik a publicista Valery Ivanov. Etnokracie je totalitní systém vládnutí jednoho etnika v zemi s mnohonárodnostním složením populace, tolik na vysvětlenou. USA,
flagrantně lžou o Krymu, prý jsou na poloostrově běžnou záležitostí. Únosy, vězení a mučení lidí, vměšování do jejich osobního života. Nikdo z USA ale nepřijel na poloostrov, aby se lidí na tyto věci zeptal. Amerika se už totálně zbláznila. Poslední perly rusovobník zákonů USA připomínají jakousi hloupou show seriál, ve kterém se všechno podřizuje jedinému cíli – zaujmout diváka. Ruská letadla proletí nad Varšavou a Berlínem. V NATO vyprávěli o strašlivých hrozbách útoku ze strany Ruska. Hrozby, které nás zotročovaly po více než 40 let, se dnes znovu vracejí jen v malinko pozměněné podobě. Vědci srovnali škodlivost znečištěného vzduchu a cigaret. Většina znečištění vzduchu pochází ze spalování fosilních paliv. Ve výsledku má toto znečištění horší dopady na lidské zdraví než kouření tabáku. Ukrajinský soud vynesl rozsudek nad příslušníkem ukrajinské armády za jeho příspěvky na sociálních sítích Odnoklasníky a ve kontaktě. Obviněný v plném rozsahu doznal svou vinu a požádal soud, aby potvrdil dosaženou dohodu. Ruská centrální banka zrušila licenci Banky pro rozvoj technologií a úspor RTS Bank. Ukrajinský viceadmirál přiznává neúčinnost uvozovka komáří flotily. Bývalý hlavní velitel ukrajinské vojenské námořní flotily vyzývá ukrajinskou vládu, aby uvažovala realisticky. Komáří flotilou Ukrajinci nazývají způsob boje proti velkým, samozřejmě ruským, vojenským plavidlům v podobě útoku většího množství malých útočných člunů. USA otestují rakety zakázané smlouvou o raketách středního a krátkého doletu, tvrdí zdroje. Dále byly vyjmenovány podmínky pro zrušení testů nových zakázaných raket. Odejít se nedá a zůstat taky ne. Velká Británie hlasuje proti tvrdému Brexitu. Theresa May připomněla, že pokud současná slepá ulička zůstane neřešena, bude třeba požádat Evropskou unii o odložení termínu Brexitu. V Rusku spočítali cenu všech zásob ropy a plynu. Dále byly spočítány zásoby uhlí, železné rudy, zlata a diamantů. Rusko je velmi bohatá země. Kanada dá Ukrajině peníze na v uvozovkách čestné volby. Kanadská ministryně zahraničí prohlásila, že Ottawa vždy bude vystupovat na podporu Ukrajiny, její suverenity a územní celistvosti. Studenty pod pohrůžkami nahánějí na Volyni na shromáždění na podporu Porošenka. Kontrolovat účast studentů na akci se údajně chystá sám rektor. Ulejit se prý nebude možné. Porošenko letím na frontu. Oznámil to, když vystupoval na slavnostních akcích u příležitosti Dne ukrajinského dobrovolníka v Kyjevě. Na Ukrajině informovali o tom, proč odposlouchávávali kancelář Vladimíra Zelenského. V národní policii potvrdili fakt objevení krabičky se speciálními technickými prostředky tajného získávání informací. Ukrajinka se odmítla políbit s Porošenkem na shromáždění. Prezident Ukrajiny se během předvolebního setkání s voliči v Černígovské oblasti dostal do trapné situace.
Tanky armády Luganské republiky jsou připraveny k bojům. Národní policie Luganské republiky poskytla video. V Kyjevě byl zavražděn pracovník Porošenkovy administrativy. Oběť je pracovník odboru informační politiky prezidentovy administrativy. Do ukrajinské armády přišlo za 4 roky 170 tisíc dobrovolníků, říká šéf generálního štábu. Lidé, kteří jsou připraveni bránit Ukrajinu před ruskou agresí, jsou zárukou obrany její nezávislosti, raduje se Muženko. Ukrajinské ministerstvo obrany chystá mimořádnou mobilizaci. V jednotkách ukrajinských ozbrojených sil dislokovaných podél linie dotyku lze pozorovat katastrofální podstav vojáků. Voják ukrajinské armády přešel na stranu Luganské republiky. Služební dokumenty předané vojákem do rukou luganských ozbrojených sil jsou v Lugansku pečlivě studovány. Prankeři Vovan a Lexus si popovídali s Juanem Guaido. Venezuelský samozvanec si myslel, že hovoří se švýcarským prezidentem Maurerem. Během rozhovoru schválil návrh převedení Madurových finančních prostředků zablokovaných ve švýcarské bance na svůj účet. Někdejší komunistický prezidentský kandidát Pavel Grudinin se vrací do politiky, v nejbližší době získá poslanecký mandát. Výdaje na vědu vzrostou v Rusku do roku 2024 o 54%, informovala o tom vicepremiérka Tatiana Golikova při ceremoniálu předávání vládních cen Ruské federace za rok 2018 v oblasti vědy a techniky. Byly zveřejněny výsledky výzkumu názoru obyvatel Krymu na spojení s Ruskem po 5 letech. Výzkum byl proveden v předvečer 5. výročí krymského referenda. 93% prohlašuje, že vstup Krymu do Ruské federace považuje za pozitivní. Kategoricky proti bylo 1%, spíše proti byla 2% tázaných. Zbytek na položenou otázku nedokázal odpovědět. Ve Stavropolu zlikvidovala FSB bandity, kteří chystali teroristický útok. Pokračují vyhledávací operativní akce a zjišťují se další možnosti komplicou zločinů. Železniční koleje byly položeny až do prostřed Krymského mostu. Budovatelé mostu nyní připravují k vyzdvižení posledních oblouků na nosné pilíře. Šéf Sberbanky German Gref označil za největší a vlastně jediný problém Ruska neefektivní systém státní správy. Města a vesnice budou zpustošeny. Vůdce nacistů vyzývá k dobytí Krymu a Donbasu. Podle jeho názoru prostě neexistuje jiná varianta navrácení těchto území pod kontrolu Ukrajiny. Z předvolebního setkání s Porošenkem vyhnali novináře za plakát s otázkou o rozkrádání v obranném průmyslu. Prezidentova ochranka vyhnala novináře ze shromáždění v Černigovu za ukázání plakátu, na kterém byl napsán tento dotaz. Otrokáři, velitelé ukrajinské armády pronajímají vojáky farmářům na práci. Tento biznis je velmi rozšířený ve všech jednotkách 54. brigády. Mimořádná situace v Dněpropetrovsku. Do školy nepřišlo 500 žáků, 12 z nich bylo už hospitalizováno. Většina školáků si stěžovala na nevolnost. Za nejpravděpodobnější příčinu se považuje pití závadné vody z kohoutku.
Státní departmán kritizoval ukrajinské nacisty, státní departmán USA považuje ukrajinské neonacistické uskupení S-14 a Národní korpus za skupiny nenávisti. Porošenko odvolal šéfa vnější rozvědky Jegor Božok, stál v čele vnější rozvědky méně než 2 roky a dříve byl šéfem ukrajinské mise při NATO. Hnuly se ledy, ve Francii navrhli zavedení sankcí proti Ukrajině. Kandidát pro volby do Evropského parlamentu si myslí, že Evropská unie by měla zavést sankce proti Ukrajině za nesplnění minských dohod. V Německu promluvili o renesanci, tedy znovuzrození Krymu po spojení s Ruskem. Novinář německého listu Der Globus Deutschland Henry St. George píše o renesanci Krymu po znovu spojení s Ruskem. USA přesouvá do Evropy strategické bombardéry. V nejbližší době na leteckou základnu Fairford přiletí několik dalších bombardérů. Jejich celkový počet bude činit 8 kusů. Všichni američtí diplomaté již opustili Venezuelu, informoval o tom státní tajemník Mike Pompeo. V Moskvě si pedofil bral děti z dětského domova, znásilňoval je a pak je vracel zpátky. Během vyšetřování trestního případu bude hodnocena právní stránka počínání funkcionářů odpovědných za péči v domově. To by byla přímá cesta k 3. světové válce. Proč Ukrajinu nevezmou do NATO? Aliance slibuje Ukrajině členství jen proto, aby se neurazila. Ve skutečnosti ji v přijetí Ukrajiny brání probíhající a uměle udržovaný vojenský konflikt v Donbasu. Ukrajinci stárnou rychleji než obyvatelé většiny ostatních zemí, říkají vědci. Vědci nashromáždili údaje o zdravotním stavu obyvatel během 27 let od roku 1990 do roku 2017. V Kerčském průlivu uvízlo na mělčině plavidlo z Mariupolu. Loď Maryland pod vlajkou Liberie, která mířila z mariupolského přístavu do Itálie s nákladem kovu, uvízla na mělčině. Porošenkova obdivovatelka se poprala s odpůrcem prezidenta na jeho shromáždění. K incidentu došlo nedaleko místního dramatického divadla, kam má dnes přijet Porošenko. Generál NATO, Rusko může uskutečnit jaderný úder na sousední země ještě před příjezdem vojsk USA. Gojko Mitič srovnal Majdan na Ukrajině s bombardováním Jugoslávie. Z kosmodromu Bajkonur odstartovala pilotovaná kosmická loď Soyuz MS-12. Na oběžnou dráhu míří nová posádka Mezinárodní kosmické stanice Alexej Ovčinin a američtí kosmonauti Nike Hawk a Christine Cook. Trump slíbil, že bude vydírat Evropskou unii zavedením nových obchodních cel, pokud Evropa nebude ochotná jednat s USA o obchodu. V Moskvě poznamenali, že Trump zastrašuje země Evropské unie už nejméně 3 roky, poté co americké požadavky překračují určitou hranici a odporují evropským zájmům, snaží se Evropa emancipovat. V důsledku havárie v Etiopii bude společnost Boeing každý měsíc přicházet o 1,8 miliardy dolarů.
Medvedčuk varoval před hrozbou třetího Majdanu na Ukrajině. Podle jeho mínění rozsáhlé pouliční protesty s použitím násilí mohou vést k tomu, že Ukrajina úplně přestane existovat. V Ruské federaci spočítali, kolik lidí samostatně podniká. Zaregistrováno je 40 tisíc samostatně výdělečně činných osob bez zaměstnanců. Ruští poslanci a ministři přijeli do Simferopolu na oslavy 5 let Krymského jara. Senát USA může vstoupit do konfliktu s Trumpem kvůli Saúdské Arábii. Německo předalo Ukrajině listinu Petra I. z roku 1708 o jmenování kyjevského metropolity. Listina se od 50. let nacházela v knihovně Institutu pro studium historie východní Evropy. Sergej Lavrov předpověděl některým zemím drogové peklo. Ruský ministr zahraničí na 62. zasedání Komise OSN pro otázky drog prohlásil, že pokus některých zemí legalizovat užívání marihuany jako rekreační drogy vyvolává hluboké obavy. Ukrajina utratí za obnovu výstavby plotu na hranici s Ruskem téměř 500 000 hřiven. Od 1. března byly na Ukrajině obnoveny práce na výstavbě plotu na hranici s Ruskou federací. V New Yorku poprvé za 34 let zastřelili šéfa zločineckého gengu. Zločinecké gengy mezi sebou bojují na vlas stejně jako v minulosti. Nad Ruskem byl zakázán provoz Boeingu 737 MAX. Na Ukrajině zakázali kanadskému novináři vstup kvůli jeho návštěvě Krymu. Novinář má mimo to ruské občanství. Americká armáda koupí několik tisíc minirobotů od britské společnosti Quantique North American. Šéf Evropského parlamentu Antonio Tajani byl usvědčen ze sympatií k fašismu. Měl radost, že prohlásil, že italský diktátor Benito Mussolini udělal i některé správné věci. Rada federace odsoudila agresi NATO proti Jugoslávii. Horní komora ruského parlamentu schválila zvláštní prohlášení věnované 20. výročí začátku zvěrského bombardování Jugoslávie ze strany NATO. Vladimír Putin, pracujeme na zlepšení podmínek pro investory. Ukrajinský astrolog Vlad Ross prorokuje kosmická měřítka falšování při ukrajinských volbách. Starosta města na Korzice označil změny na Krymu za fantastické. Včera dorazila na Krym francouzská delegace. Vyšetřovací výbor Ruské federace zahájil trestní stíhání kvůli pokusu rehabilitace nacismu proti ukrajinskému historikovi a šéfovi Ukrajinského ústavu národní paměti Vladimíru Vjatrovičovi. Ten od konce roku 2014 do dnešního dne systematicky popírá fakta daná rozsudkem Mezinárodního vojenského tribunálu v Norimberku vůči válečným zločincům. Demografický propad v Rusku bude kompenzován ruskojazyčnými přistěhovalci z blízkého zahraničí. V Kremlu tvrdí, že počet obyvatel Ruska se v nejbližších letech zvýší o 10 milionů lidí.
Turecko kritizovalo ostudnou zprávu Evropského parlamentu, ve kterém se vyzývá k pozastavení rozhovorů o vstupu Turecka do Evropské unie. USA podezírají Čínu ze špionáže prostřednictvím podvodních telekomunikačních kabelů. Američtí specialisté z oblasti bezpečnosti vyjádřili znepokojení v souvislosti s účastí čínské společnosti Huawei na pokládce podmořských telekomunikačních kabelů, píše The Wall Street Journal. Bankovní lupiči ve Venezuele demonstrativně spálili bankovky s výkřiky, že stejně nemají žádnou hodnotu. Počet onkologicky nemocných se v Rusku za posledních 10 let zvýšil o 14%. Odborníci si ale myslí, že se spíše jen projevuje lepší schopnost rakovinu diagnostikovat. Saakašvili vyzval ukrajinskou moc, aby si začala balit kufry. Slibuje, že na Ukrajinu přijede 1. dubna. Indie bude vyrábět chipsety, čipové řady pro GLONASS. Prezident nekomerčního partnerství systému Alexander Gurko vysvětlil, že financování projektu bude z ruských zdrojů jen částečné. Vážení a milí posluchači, a to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv. Druhé části byly ze zdroje rusvesna.su a rusnext.ru. Ze studia Kladno se s vámi loučíme, přejeme vám příjemný zbytek dnešního dne a brzy naslyšenou.